Dámstvo a panstvo, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa na hru Going Medieval a dneska si rozšíříme naši základnu a trošku to tady rozjedeme, protože se nám to lehce začíná rozpadat, ale jenom lehce. V minulém videu jsme se tady začali stavět naše skladiště za stole nahoru, máme ho tady naprosto krásně a já musím říct, že to tady vypadá naprosto roztomile. Samozřejmě tady tenhle panelák je ještě nedostavený, ale dříve nebo později se na to vrhneme. Nicméně nastává tady problém, dámy a pánové. A tento problém jakožto takový nám za A říká, v první moment, jo, leisure activities nemáme. Lidi úplně, hej, co mám dělat? A já říkám, bože ano, postavíme, dámy a pánové, nějakou dějce. Vidíte to? Šrajna. A tahle šrajna jakožto taková bude sloužit k tomu, aby oni tady chodili a ukojili, třeba takový Josef, svůj naprostý nedostatek k nějakému tomu náboženství. A on to zvládne. Nicméně teďka jsme postavili skladiště a všechno vypadá dobře a já možná by se mohlo zdát, že jsem šťastný, ale uvnitř umírám, protože když se podíváme doprava nahoru, tak vidíme, že 9,6 outside. Vidíte to? Stupňů. Ale když najdeme tady, tak je to 12, což pochopitelně vzhledem k tomu, že to je ze dřeva a mělo by to být nějaká izolace, ale jakožto lednice tohle neposlouží a já se vás tedy takhle zeptám, jak uděláme lednici? Haha, přesně tak. Dámy a pánové, my začneme kopat. My začneme kopat takovým způsobem, že i já se budu sám divit, jako, jak jsme tohle udělali. Takže, necháme tady vykopat tunel do podzemí, protože já, když jsme jezdili na chatu, tak jsme vždycky udělali jednu věc, a to je, že tam byla lednička, tak jsme otevřeli taková vrátka v zemi a tam jsme švihli nějaké mlíko nebo nějaké salámy, co já vím. A přesně takhle, dámy a pánové, já to chci zkoušet. Jestli to bude fungovat nebo ne, to se ještě uvidí. Nicméně podíváme se ještě na research a v tenhle moment máme agrikulturu a my můžeme sázet. A já myslím, že je na čase, aby jsme přesně tady tohle udělali. Takže otázka zní, cabbage field. Ano, ale cabbage dobré, jo. Možná, počkej, možná mi to říká, že cabbage teďka můžu cabbage. Protože tady se mi odemklo asi tak dalších 550 věcí. No, preserving food, hej, to zní, tohle, unlock, tohle budeme muset vyzkoumat, budeme potřebovat tohle. Takže kde uděláme, dějte na to, tahle je fakt hezká. Takže kde uděláme políčko? Políčko uděláme tady. Tady, myslím si, že to bude udělat. Uděláme teda cabbage field. Tak se to dělá, já jsem si říkal. To znamená, jak dlouho to bude růst? Bude to trvat 5 dní? Ne. 17. Maximum yield in 5 days. Cože? Aha. Takže to bude trvat 19 dní, ale 7 dní? No, potřebujeme něco, co bude relativně rychlé, protože zas až tolik toho nemáme. Ale mám také tušení, že salát, jakožto takový, se bude rychle kazit. Takže uděláme několik políček. Uděláme jedno políčko na cabbage a pak uděláme na mrkve, protože mrkve vydrží tyhle tohle a nebudeme dělat žádnou další třeba wheat, protože to pochopitelně ještě moc nemáme vymyšlené. Takže takhle budeme rozšiřovat naši krásnou základnu. Já přemýšlím, jak existuje nějaký stupeň, jak já bych si strašně rád jako měl permanentně náhled do domu, ale abych viděl zdi. Mám také tušení, dámy a pánové, že to teda fakt nefunguje. Což je škoda. Tak to necháme aspoň takhle. Sazíte to dobře? Sazejte to dobře. A jak se teda daří? Hit points 10, global position. A bude to připraveno za 5 dní. Maximum yield. Už tak já úplně nejsem jistý, jak to funguje. Nevadí. Nicméně pan Helíček nám tady zkoumá. Jde mu to opravdu dobře. A ten nedělá jako v podstatě nic jiného, než je zkoumá. A to je super, protože my aktuálně teda researchujeme. Já si úplně nejsem 100% jistý, jak ten research ještě funguje, jo? Protože my tady máme Chronicles, které tady schováváme. Oni evidentně se nestratí, což je zajímavé. A to je velmi dobré, protože my budeme muset udělat nějakou knihovnu, jo, to je fajn. Ale zároveň je to taky divné, no nevadí. Podíváme se na tu budovu, kterou jsme se tady odemkli, a to je Smokehouse, kterou bychom mohli postavit, abychom si připravili potravu, abychom ji vyudili, což ve finále nezní jako úplně vůbec špatný nápad. Jenom teďka potřebujeme najít klej, a ten máme teda tady, což znamená já insert, za čudlík insert. Kdo si myslel, že insert je něco, co někdo používá? Nikdo nepoužívá insert, nikdo. Tak já použiju teda insert, abychom to tady připravili. Kolik toho je? 10. 21 na 2, ok, to mělo stačit. Mushroom has rotted. Ne, zhnilo mi to. Jak v The Sims, děj se na to. Měli jsme to připravit. Proč se to nepřipravilo? Já potřebuji nějakého dedikovaného kuchaře. To znamená, že cooking, kdo se fláká? Tailoring. Ty, Josef, ty budeš kuchař, jsi to neviděl. Jo? To, co tady děláš, to je božská práce, aby jsme všichni rádi, ale potřebujeme, ať nám uvaříš a pak to potřebujeme někam schovat. Tenhle moment to nemůžeme schovat inside, protože to inside se mi občas zdá, že je trošičku chladnější, než to bylo. A co tady, nebudete někdo kopat? Kašlete na mě?
pohodě. Zařídíme. Já totiž nechci začít zabíjet tady nějaká srnka, tam nějaký jelen, jo, všecko. Ale já to nechci úplně jako popravdě začít nějak lovit, protože já to nemám jak vyudit, připravit a tak dále. Uvařil jsi to dobře? Jak dlouho to vydrží? 7 dní, zhruba, 6 dní. Není špatné. 8 dní. Nebo 7 dní? Decomposes a rots. OK, úplně v pohodě. Naprosto v pořádku. Takže zrychlíme čas, necháme, ať nám to zasadí, ať to jede. Já doufám, že to nebudu se nějak zalévat. Ještě uděláme jednu věc. Já si nejsem jistý, jak moc na mě budou útočit banditi. Ale nebudu nic riskovat. Uděláme klasiku, kterou jsem dělal vždycky v Rimworldu, a to je uděláme jednu zeď smrti, o které když tak budeme kajtovat a o které se doufejme naši nepřátelé potenciální rozbijou jak voda o kámen. Protože doufáme, že na to naši nešlápnou, neměli by. A doufáme, že na to naši nepřátelé šlápnou, měli by. Tak, hady, cože? Ne, počkej. Intellectual, moment, on je úplně vybustěný. On je úplně, kde to je intellectual skill, kde to je? No někde to tady, v tomhle hromadě je. Hrozně se mi líbí ta hloubka, dámy a pánové, já každou chvilkou si říkám, objevuju nové možnosti, neuvěřitelné. Research available. OK, takže my budeme muset vymyslet, kam budeme dávat ty knížky. Dobrá, já navrhuji, že tohle přesuneme. Tohle teda zboříme. A ono se zdá, že nám tady hnije všecko, což je dobré, ale na druhou stranu já si tak říkám, dámy a pánové, rotpile. To je na kompost skvělý, to ne, že zmizelo, já to můžu pořád dále využít, já si můžu udělat továrnu. Není to skvělý? Hodně dobrý, a ještě tady mám zbraně, kterých jsem si ani nevšiml, OK. Takže se podíváme, kdo je nejlepší nějaký bojovník. 15. Tak, nikdo, aha, skvělý. Marksman 7. 2. A to jsou tušky. Takže helíčku, jakmile se ráno probudí, zkusíme úplnou klasiku. Shift nefunguje. Já ho nechci probouzet tady ve 3 ráno, úplně pěšně vzít ten luk, co se děje? To bude v pohodě. Required skill 10, marksman, nemáš. Naučíš se, nebudeme se bát. Já mám takový totiž dojem, že mě se probudí a hnedka, takže on to nemůže vzít vůbec, aha, skvělý. Takže, dobrá, co znamená, že ty máš 5? Ty máš 14, dobrý. Vezmeš si tenhle meč, vezmeš si tohle kopí, prostě se vyzbrojíš. Já tak tuším, že hra na mě za chviličku vrhne nějakou zkoušku a zeptá se mě, jsi připravený a já chci být, ano, velmi připravený. Takže pan Josef bude náš obránce, který nám to tady bude hlídat. Obleče se úplně krásně a teď už si dělíte, co chcete. Všichni víte, co máte dělat. Takže, rozbili jsme tady tuhle věc. Uděláme jednu záležitost a to je stockpile, který umístíme tady. Tady dáme allow all, clear all a teďka books, přesně tak. Tady budeme schovávat knížky, zatímco tady ty knížky schovávat nebudeme, protože tady mi na ně prší. A teda dobře jim to nedělá. To by mělo být teda OK. Jak to vypadá tady s tím políčkem? Proč je to také divné? Dobré. Za to bude OK. Přesuňte ty knížky, ty to tady uvař a my prozatím uděláme stejnou záležitost, kterou umístíme, to jsem teda určitě udělat nechtěl, a tady uděláme druhý stockpile, který zatím umístíme sem. A tady bude v podstatě všechno jídlo. Co znamená, že tady bude se schovávat všechno jídlo. Takže někdo to přeneste. Máme tady nějakého nosníka? Haul, nikdo. Dobré, dáme dvojku všem, to nemůže uškodit. Nemůže být k škodě. Tak, pěkně pane Josef, pěkně. Tady by se to nemělo kazit zas až tak moc. Tady to je 6 dní. Počkej, jak bych to zkontroloval? Tady je to 3 dny. A tady je to... Tady to je nesmrtelné. Dobré, takže to definitivně takhle funguje. Food reserves on stockpile low. Přestaň mě stresovat. On mě tady normálně stresuje, vidíte to? Jak dlouho bude trvat tady tohle ještě 3 dny? No, tak to je včuru. Uvidíme, jak to teda klapne. A za chviličku teda bych strašně rád postavil... Máme ten clay? On furt čich nic... A ty, to pole jsme přehnali, teď to je úplně obrovské. Hury už tady, vole, měsíc něco dělá. Tak, teď by tady nemělo být snad nic, co by se... Tady medicína. Dobrá, uděláme to ještě jinak. Což znamená, že... Tohle se bere jako co? Co to je za... Kategorii medicína a kategorii clothing, construction a textile. OK. Takže dáme... Textile a medicína. Kde je medicína? Není tady. Warfare? No to tady prostě nikde není. Materiál?
Mechanical, což je Mechanical, Healing Kit, tohle je teda Healing Kit? Healing Kit Pile, ok, takže ty nebudou tady, ale ty nebudou tady, musíme to trošku zorganizovat, jinak se nikam nedostaneme. A ještě jsme teda řekli ten textile, že tady nebude. Tak, hezky to přesuňte, bude to dobré. Židle dostanete, ale nejdřív si je musíte zasloužit. Ale, nový settler. Máme tady Alicii, kterou můžeme buď to přijmout, nebo ne. Přijímám. Alicie, ty vole, ta je... Dobrá, ok, jsem s tím v pohodě. Alicie, takže. Podle nejnovějšího suba, dámy a pánové, a to je... Vojta. Tak jo, dobré jméno. Vítej, Alicie, takže co si zač? Co? A je, ona je zraněná. Někdo jí říznul. To nevadí, dobré, v pohodě. Nemáme ale postel, kterou bychom jí mohli dát, takže musíme tady okamžitě udělat nějaké lůžko, kde ona se bude moc vyležet. A zároveň, pojďme se podívat, kdo je Vojta, ne Alicie. To znamená, ty seš teda co? Mining? Jo, vole, to jsem potřeba přesně. Jakého mine raději se, ty budeš minovat? A botanika, ok. To znamená, že dáme ti i grow a harvest vysoko. A ty máš vězdičku o animal herding, to možná potom. A jinak je to celkem v pohodě. Kulinář. Dobré, v pohodě. Vojto, seš tady s náma. Vítej. Děkuju za tvého krásného suba, seš kouzelnej. A já ti to tím dooplatím, že zažiješ naprosté peklo v mé kolonii. Tak dějte, kolik toho tady je. To je ale srn. Nemáš náhodou, Vojto, skill na střílení? Marksman 7, Marksman 1, Marksman 2 a Marksman 9, to je špatné, my nemáme nikoho, kdo by měl střílet, já jim potřebuji dát nejdřív nějakou úplně wax zbraň a pak to možná půjde. Hej, nechceš se vyléčit náhodou, Vojto, ať nedostaneš nějakou gangrénu? Co kdybychom udělali jednu věc a to je, že, počkej, my nemáme dřevo nebo čo? Resources needed. Hej, my nemáme, hej. Když tak Vojta dneska bude spát na zemi. Sklici, hej, to se možná trošku přehnal, zda sám. To se možná trošku přehnal. Bude stačit tolik, hej. A Vojta usnul na poli, a je. To nebude dobré, mu do těch ran zalezou nějací červíci a bude pak... To nevadí, aspoň bude mi nějakého potom ostrašá. Dobré, posílat dobré. Enemies are coming. 4? No ale tohle, to teda vůbec není dobré. Kurňa. Ok. Tak to mě ale teda vůbec netěší teďka. Přichází útok, já jsem si to ale nevšim. Dobrá, dneska bude den příprav. Tak je, oni stanou a hnedka jsou naštvaní. Ber tohle, ber luk. Kdo, Vojto, ty si běž prosím tě lehnout. Deconstruct, cože? Žádný deconstruct, naopak, construct, pojďte spát. Já bych z tohle strašně udělal medical bed. Funguje to tady takhle? Asi ne. Bylo by super, kdyby ho někdo vyléčil. Hury, nechceš vyléčit Vojtu? Tak, Vojta leží. Vojta se potí. Tending wounds. Já už jo, takže není medical bed, musíš prostě jenom tohleto, pohodě. Jsme blíží se nepřátelé, vole. 15. Dobré, tak ty se vezmeš tohle kopí v tom případě. Ne, co jsem to udělal? Přestaň to dělat. Chtěl jsem, ať si vezmeš tohle. Helíček se u toho modlil a on jí to před nosem rozebral. No to snad, tak to zase postavte znova, děkuji mnohokrát. Jej. No ale připravme se na ty nepřátelé. To taky nebude úplně legrace. Máme nějakou další zbraň? No nemáme. Tohle se taky rozbíjí? Ne, tohle se nerozbíjí. Dobrá, máme zasazeno. Což je teda fakt super. Nicméně, naši nepřátelé se blíží a já mám tak trošku strach, co to bude. Tyhle těch knížek, to trošku přeháníš, ne? Jediný Vojta nemá zbraň, takže se na ně bude výhružně dívat. A proč nikdo nechce vykopat tohle? Možná protože je na tom ta země? Teď počkej, když dáme deconstruct. Jak si sklep? Co to tady rozbil? Tak, takže zem na tom byla. Ale neunavte se moc. Ty prdo, taková džuzna, tam bude dungeon. Tam budu schovávat všechny své poklady. No uvidíme, co nám ti bastardi budou dělat. Dobrý, Vojta, dobrý. Uděláme to teda takhle. To znamená, tady máme limestone, jestli se nepletu.
To znamená, tohle je skutečně limestone, takže já tady dám Vojtovi, ať něco natěží. Zároveň, já jsem mu dal natěžit i tohle, no uvidíme, co se stane. Zároveň, Vojto, přestalo tohle bavit, dobře. Zároveň, čekám, že jakmile se vykopeme teda trošku hlouběji, tak budeme mít více materiálu a možnosti skladování, protože teď to není úplně moc dobré. A pak si vytvoříme, jo, to bude dobré, to bude v pohodě. Sice to bude chviličku trvat, ale bude to v pohodě. Kolik máme hotového jídla? Settlers are starving. To vyskočilo teda, ale jak na vyžádanou. Dobře. Já říkám dobře, ale ono to není moc dobře. Tady umřelo nějaké zvíře. Já se jim nedivím. Tady je to krutá země. A my nemáme moc jídla. Takže já navrhuji. Kolik máme? Dobrý. Zkusíme ulovit něco. Ulovit. Pojďme se, kdo to může udělat. To znamená, že tady bude něco jako hunt. Ok, kdo je hunt? Helíčku, ty budeš hunter. Ty budeš hunter. Researchuj to prostě teďka trošku méně, teďka se soustředím na lovení. A mě by teda zajímalo, jak to bude fungovat. My máme teda butcher stable, který budeme moc udělat, a mě by hlavně zajímalo, kolik z toho bude jídla. Running away. Dobrý, ale střelec ho dobře. Tenhle má 40. Tenhle má taky 40. Trefil ses? Se vůbec netrefil. Hej, Helíčku. Já potřebuju jídlo. Kurde, to jsme to dali tomu pravému, no nevadí. Jsme tady dáme teda to zpracuj, do nekonečna, forever, not enough ingredients, správně. Tak, kopeme, seženeme ještě nějaké houby, protože tady jich pár máme. Ty brďo, to začíná být jako celkem kritické tady. Nezdá se vám. Zpracujte tady houby, zpracujte keříky. A teď se na to dřevo můžeme tak trošku vykašlat, bych řekl. Aktuálně ho nebudeme možná až tak moc potřebovat. Už to ulovil? Myslím, že to ulovil. Myslím, že to dopadlo úspěšně. No, neseš celého jelena? Deer carcass, fakt že jo. Ty vole, to je alfa samec. Dobrá. Takže ho pojďte někdo zpracovat. Kde je kuchař? Josef, nebyl ty jsi kuchař? Already working on it. Tak, jde nasekat jelena a uvidíme, kolik bude z jelena jídla. Za 4 hodiny přijdu nepřátelé, tak to je super, že všichni budou hladoví a naštvaní. Ono na obyčejný oběd potřebujeme celkem... kolik, že? Nebylo tam 10? Ty jsi to nedodělal? To teda doděláš. Tak, a máme hromadu jídla. Nežer to syrové, dostaneš nějakého hada do břicha. No jasně, běž se pomodlit, protože to už je jediné. Jo, dejte si všichni to syrové maso, to se ještě v životě nepokazilo nikomu, jo. Evidentně máme větší lad, než jsem si myslel, no. Fajn. Jo, dej si nášup, desert, ano, přesně tak, nějaké pyré z jelena, výborně. Fajn, enemies are incoming, imminent. Skvělý, hoši, fakt dobré. Jsem velmi rád, že jsme to teda takhle stihli. Kde? Tak jste, nejenom, že se nevyspali, ještě snědli syrové maso. Dobré, tak jo, pojďme, staňte, připravte se, Helíček teda na tom nevypadá moc dobře, proč je Helíček taky divný? Všichni jsou v pohodě. Tak, a teď, půjdeme k naší hoře osudu. Já nevím, kde jsou nepřátelé zatím. A budeme na ně připraveni. Tu to je? Je to Vojta. Tak, a já, víte co, já myslím, že to jsou ti nepřátelé, kteří pronásledovali Vojtu. To si myslím, tak! Barber attack, arm hulking pitle, bla. Stereak tam define, ano, anebo, hele, buď to můžeme vrátit Vojtu a řekněme si na rovinu, Vojta je trošku blbínek, jo, ale budeme za něj bojovat, co znamená, že budeme bojovat a jsou tady, ok, což je skvělý, protože, co mají na sobě? Ty vole! Neautosavuj, co jak pak, když se budu chtít quick loadnout a kruci. Dobrá. Říkám dobrá, ale teda definitivně to tak nemyslím. Já hádám, že oni teďka se budou chviličku se skupovat. A je. To bude možná konec naší kolonie. Tak, půlněme je, přesně tak. A pojďme rychle skrz ty pasti, které jsem tady nechystal. Protože v podstatě to je taková jediná šance, kterou my tady budeme mít. Na to, abychom s nimi něco vlastně udělali. Protože máme velkou nevýhodu, jak co se týče síly, tak co se týče zbraní a výzbroje. Takže doufejme. Misfire, ok. Ok, nedalo mi to, to vážně mu to nedalo vůbec žádný damage. A kurde.
Měl jsem toho Vojtu dát zpátky. Co to bylo za mega hit? To bylo za půlku životu. Ty pasti jsou úplně k ničemu. Úplně k ničemu. Aha, dej, WTF, ten je úplně... On to úplně krájí. Oh my god. Vojto, pojď, ty, to je tvoje vina. Pojď je zmlátit. OK. Helíček na tom vůbec není dobře. A myslím, že to takhle bude i pokračovat. Stáni to. Zkus ho ukajtovat. Tak, jednou jsme zabili. Ty vole, dobré, to není zase tak strašné. Střílej. Tak, teď to koupil, dobrý. Musí to tankovat ten se štítem, to prostě nepůjde takhle, oši. Soustředíme se na jednoho. Pěkně. OK, hoď si agro, hoď si agro, ať neumřeš omylem, to bylo velmi nemilé. Hoď si agro a natáhni to klidně přes ty pasti. Tak. Výborně. Výborně, výborně, pojď. Viktor! Died, private settler, dealing most... Josef, to byl největší frajer, to teda ano. A oni utíkají. A vypadá to, že jsou teda všichni úplně mrtví. Já můžu zkusit Jeffreyho ještě teda nějak zpracovat. Aby se nám jako tohleto, nicméně já myslím, že to je přesně to, co já dělat nebudu. Já je všechny jako nechám, ať si jdou lehnout, protože, dámy a pánové, nejenom, že máme hromadu gíru, ale zároveň máme tady poměrně seriózní zranění. Dobrá, někdo, kdo je medic, nebude spát a bude healovat. Bych nechtěl. Medicína 9. Medicína 9. Medicína 8. A medicína 6. Dobrá. Kdo je nejzranější? Severe. Oh shit. Všichni jsou tak trošku v čudu. Nevadí, běžte si všichni lehnout. Eličku, ty půjdeš sem. A budete se najíst zase syrového masa. Ty vole, to jsou, to je brutální úplně tam, co se děje. Tak, půjdeš se starat o ostatní. Tending wounds, pojď, ošetři je. Ošetři je, musíš ošetřit jako první. Tak, co má tohleto? Má jenom tohleto a concussions. Ok, to není zase taková hrůza, abych řekl. Řekl bych, že to není takový horor. Unstended, ještě nejsme hotoví, Heličku, ještě zdaleka nejsme hotoví. Nebudeš dekonstruovat, chci, ať ho vyhýluješ. Tak. Ale nevypadá, že nikdo jako krvácí nebo něco takového, prostě mají pár zranění, to je v pohodě. A už to je bandážované. A Josef je úplně v pohodě. Tak. Dobré, dámy a pánové, řekl bych, že tento raid Shadow Legends dopadl teda velmi dobře. Heliček spadl na zem, ne. Ne. A okamžitě ho vyhýluji. Jak se na tu postel položil? To bylo ale... Dva ho hýlujte najednou. Yes, double healing power. Běžte se najíst. A bude to úplně v cajku. Dámy a pánové, je to těžká hra, ale to mě strašně baví. Moc se mi to líbí a definitivně mám z toho dobrý pocit. Vypadá to jako super titul, na který se neuvěřitelně těším. Takže děkuji vám mnohokrát, že jste tady dneska byli. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, definitivně nezapomeňte vyjádřit názor. Já vám mnohokrát děkuji. No a nechť vaši setléři neumřou hlady nebo na raid vůli nějakého hloupého Vojty. Ale neboj se, Vojto, já tě naprosto žeru. Mějte se krásně a zatím čus.